Takže čau, jo, stojí tam u dalšího videa. Dneska to je informačka, teda po Vánocích se chystám točit videa z Mafii 2, možná. A z GTAčka jsem Ondráska, to bude tutově. A pak bych se teda ještě i rád vrhnul tedy, kdyby vyšla v květnu GTA 5, tak to bych si moc rád zahrál. Takže tohleto je informačka, tady upozornil, že to bude chvilku trvat. Jinak, jestli se na to díváte dneska, v současnosti ještě druhý den. Takže všem přeju všechno nejlepší. A tady informačka, že jsem vám chtěl říct jenom, co budu točit za hry. A možná se ptáte, kdy je budu točit, takže budu je točit po Vánocích, takže teďka. Možná tak od ledna je budu točit, jo, asi od ledna. A to je asi všechno z této informačky, takže zatím zdar.